Nic horšího už tady není. Jako jo. Jak chceš jeď, je to jedno. Tam ukáž. What the fuck? Tak to se nesmíme klotat. Oh, co to je? Udělám si fotku a jedu. Co? Vypadáš nějaký špinavej. Jsem poněkud špinák. Spin off. No? Jsem všude špinák. Jsi jo, no. Jo. Ksicht máš dobrý. To je hlavní. Jo. Vidíš, že jdu do kopce, potřebuji šlapat, ale cítím, že se dotknu tím pedálem prostě. Co je? Technický ježdění nějaký, ne? Technický. No tak to je blázen. Kam zase jedeš, ty vole? Krávu. Ty krávu. Točí se mi klip. Ajajaj, to je špatný. Z kopcelu asi dobrý, ty vole. Ale z kopcelu potřebuješ širší říka. Potřebuješ. To nemůže ublížit. Víš jo, je to věc za 40 tisíc. To musí vydržet. To tomu pomohlo, viď? Moc ne. Aspoň vím, že to je mokrý. Do prdele, asi mi teče voda z rámu.